Tak Tomáši, před sérií jsme říkali, že budeme chtít začít vítězně v semifinále, tak tenhle cíl se nám podařilo splnit na výbornou. Jo, povedlo se to, no. Já nevím, co k tomu říct, určitě dobrý vstup a zítra to budeme chtít jenom potvrdit. Sám si zmínil dobrý vstup, měli jsme i dobrý vstup do zápasu, kde si se prosadil hnedka v první minutě. To bylo asi hodně důležité, že jsme nenechali je na sebe vletět. Jo, určitě, ale tam se to ke mně odrazilo, naštěstí jsem to tam nějak vystřelil, spadlo to tam. Za to tvůj druhý gol, ten už stál za to, bylo to oslabení a fakt parádní trefa, jak si to viděl ty? Já jsem tam měl docela štěstí, že jsem ještě vypíchnul ten puk na modrý a pak už jsem měl sám, no, zkusil jsem to vystřelit na lapačku a povedlo se to. To bylo asi hodně důležitý na psychiku, hlavně, že to muselo Duklu srazit, protože bylo to v poslední minutě navíc v oslabení. No, tak hlavně bylo důležitý, že tam, když jsme dostali v tom oslabení góla, tak by to bylo 2-2, no. Takhle se nám povedlo dát na 3-1 a hrálo se nám hnedka líp. Co si teda myslíš, že nakonec dneska rozhodlo? Který moment to byl? Já si myslím, že ty první dva góly, no, určitě. Dneska mi přišlo, že hodně velký rozdíl byl taky v gólmanech, kdy na začátku s Lundstrem nepůsobil úplně jistě, za to Cigi zase byl výborný. Tak já nemůžu soudit i gólmana, ale Cigi prostě chytal výborně, hlavně nás tam podržel, když šel Peky sám na bránu za stavu 3-1, to nás taky podržel hodně. Jak se tedy připravit na zítřek, jak zregenerovat a připravit se na Jihlavu na zítřek? Se protáhneme, zregenerujeme, dobře se najíme, vyspíme a zítra znova.